Samsung Smart TV toho umí opravdu hodně. Třeba i naší O2 TV. Jak s ní ale pracovat? To si ukážeme právě teď. Pokud jste si O2 TV právě nainstalovali, gratulujeme vám ke skvělé volbě. Abychom vám společné chvíle s naší televizí ale ještě více zpříjemnili, máme pro vás krátké video, ve kterém vám O2 TV ukážeme zblízka. Otevřete aplikaci O2 TV. Novinkou je navigační menu, které naleznete v horní části obrazovky. To vám umožňuje pohodlně se pohybovat mezi jednotlivými sekcemi O2 TV. Jednoduše tak můžete přecházet z aktivního vysílání do nahraných pořadů či filmů v naší nabídce. V sekci rozkoukané naleznete pořady, které jste již sledovali v minulosti, a tak se k ním kdykoliv můžete pohodlně vrátit. V televizním programu pak můžete vidět aktuální vysílání všech stanic, které máte ve svém tarifu k dispozici. V případě, že rozkliknete kolonku s aktuálním časem a nápisem Dnes, můžete se posouvat zpětně časem a využít jednu z hlavních předností O2 TV. To je bez pochyby možnost zpětného slednutí, a to až v rámci 7 dnů po odvysílání pořadu. Posunem v časové ose pak můžete najít vámi hledaný pořad, který jste nestihli. Třeba včerejší fotbalový zápas, nebo zmeškanou premiéru vašeho oblíbeného seriálu. V čase se pohybujete jednoduše pomocí ovladače šipkami doleva a doprava. V pořadech jak šipkami do stran, tak také nahoru a dolů. Zpět se vrátíte pomocí horní lišty. Hlavní rozcestník pak naleznete pod tlačítkem domů. Další z funkcí je i nahrávání pořadů. Zde si jejich seznam můžete otevřít a k nahrávkám se kdykoliv vrátit. V sekci Zapůjčené na vás pak čeká obdobný seznam zapůjčených pořadů a filmů z O2 videotéky. Ty jsou však na rozdíl od nahrávek časově omezené. A nyní se přesuneme do sekce Televize. Zde můžete přepínat programy pomocí tlačítek Channel Up a Channel Down. Naleznete zde i programového průvodce, který vás může vrátit do přehledného televizního programu. Ikony ve střední části vám umožní vysílaný pořad zastavit, nahrát či přidat do oblíbených. Položka nastavení pak umožňuje přepínat audiostopy či titulky. Předposlední z nabídky je sekce Filmy. Zde si můžete vybírat z O2 videotéky nebo z plejády odvysílaných filmů za poslední dny. Zpoplatněné filmy z nabídky O2 videotéky poznáte podle cenovky v detailu snímku. Film spustíte kliknutím na tlačítko Přehrát. Volba Uložit vám umožní přidat film do oblíbených či si ho nahrát na pozdější sledování. Tato volba je u zakoupených filmů neaktivní. Detailnější informace o snímku si můžete dopřát přehráním ukázky. Poslední funkcí je Hledat. Zadáním hledaného názvu, umělce či stanice pak dojde k zobrazení výsledků vašeho pátrání. A to je vše. Nyní znáte veškeré doposud neprobádané kouty a funkce O2 TV stejně dobře jako my. Tak si je užijte naplno.